Vítkovicích rozsvítili vánoční hvězdu plnou přání. Dobrovolní hasiči uspořádali pestrý večer, při kterém si děti užili divadlo a dospělí zase něco teplého do sebe. Vyšlo také počasí, takže se na návsi sešly skoro celé Kvítkovice. To jsem já Rýma. Vynesli mě na půdu se starým kabátem. Co je to dnes za svět? Ale ne, svět zůstal stejný, ale lidi, ti jsou chytřejší. Za každým rohem jsou zdravotní střediska, polikliniky a taky nemocnice. Doktoři jezdí auty a někteří dokonce letají helikoptérami. A těch pilulek, kapek a mastiček, co je na světě. Letos tady máme vystoupení základní umělecké školy v Otrokovicích, pak tady máme divadlo z Napajdel a svoje vystoupení mají naši mladí hasiči. V každém případě si každý, kdo sem přijde, může vymalovat svoji hvězdičku s přáním vánočním, kterou si pak vylepí na velkou hvězdu, která se v 6 hodin bude rozsvěcet. Doufám, že se to přání jeho splní, a když ne letos, tak příští rok. Předvánoční čas je už od dávných časů spojen s nejrůznějšími tradicemi. A jedna taková se rodí v základní škole Mánesova v Otrokovicích. Tamní pedagogové a žáci se letos rozhodli uspořádat vánoční jarmark. A pokud se prý akce vydaří, tak ji zopakovat také v dalších letech. No a jak napověděl zájem veřejnosti, nová tradice je na světě. Já jsem moc ráda, že se na základní škole Mánesové uskuteční první takový vánoční adventní jarmark, bych to nazvala. Myšlenka je taková, že děti připravili výrobky, každá třída za sebe, které tady na jarmarku nabízejí rodičům a přátelům školy, a výtěžek tady z tohoto jarmarku půjde na nadaci hnutí Stonožka, která nám pomáhala hodně při povodních, darovala škole 1 000 000 korun. Vlastně 20 let už tato spolupráce je a letos oni podporují vlastně léčbu Crohnovy nemoci, takže na to půjde ten příspěvek. No a taky si myslíme, že rituály do života patří, že by měly být, tradice by se měly ctít. Takže proto vznikla tato myšlenka, aby vznikla další tradice nebo rituál na základní škole Mánesova. Thank you.
Své místo v předvánočním čase si našla také Noc alchymistů. Tu pod dozorem pedagogů pořádají studenti Střední průmyslové školy Otrokovice a návštěvníky zábavnou formou vtahují do tajů a kouzel aplikované chemie. Je to naše tradiční akce, kterou lákáme vlastně naše budoucí chemiky k tomu, aby přišli k nám do školy, ať už na maturitní obor aplikovaná chemie, anebo na obor gumař plastikář, který vlastně souvisí s chemií také. Je to akce, na kterou se vždycky hrozně každý rok těším a jsem rád, že se u nás ve škole uskutečňuje. Nachází se zde obrovská spousta různých chemických pokusů. Samozřejmě snažíme se celou chemii podat netradičně, to znamená, je tady spousta výbuchů, spousta hoření, spousta dalších věcí, jako je neviditelný ingoust a další, které opravdu zábavnou formou ukazují, že i chemie může být zajímavá.